vidíte, že už jsou tady jakoby niance toho, že se budou očkovat pětileté děti a další. To je jenom na Slovensku. Pane profesore, to je jako, já jsem veřejně opakovaně řekl, že podporuji očkování od 12 let nahoru, protože tam si myslím, že ta imunita už je vyzrálá pod 12 let nikoliv, a to, co se děje na Slovensku, tak to je skutečně experiment, protože v tuto chvíli se testovaly různé dávky toho antigenu a v podstatě Slováci vyšli z nějaké studie Pfizeru, který šel na hodnotu 10 mikrogramů, a když 10 mikrogramů máte, jak oni říkali, naředí z toho, co je k dispozici, tak oni v podstatě musí z toho 0,5 odstřiknout jednu třetinu, kterou aplikují. Už to je technicky velmi složité, takže já to nepovažuji za šťastnou věc a myslím si, že dokud to nebude schváleno, tak to určitě nepřichází. Takže ani vakcína není schválená pro vaše děti.